Tady v Plzni jsem bydlel s rodiči do 18 let, pak jsem přestoupil a stěhoval jsem se do Prahy. Chvíli jsem bydlel i tady, ale bylo to moc malé. Teď jsme žili s Martinou, bylo nám tady moc hezky, ale pak jsem dostal angažmá ve Francii. Tak a teď jsme konečně u nás doma, je to kousek od Londýna, všude bylo fajn, ale tady je to konečně podle našich představ. Není nad to bydlet podle sebe. Každý si teď může pořídit nebo vylepšit svůj domov. Česká spořitelna, jsme vám blíž.